Dobrý den, zdravíme naše čtenáře Mobilizujeme.cz. Moje jméno je Luboš Srb a vedle mě stojí Jindřich Srb. Nacházíme se na Place España a za námi to za pár dní vypukne Světový mobilní kongres v roce 2011. Jak sami můžete vidět, napětí je vidět na každém kroku. Čtěte Mobilizujeme.cz a dozvíte se další novinky a zpravodajství v nadcházejících dnech. Naschledanou.